Hasičská soutěž o pohár ředitele územního odboru Opava si za svou dobu konání získala vyhlášené jméno. Již 19. ročník ovládal kobeřický hasičský areál. Zde již podruhé zavítalo 16 nejúspěšnějších týmů okresní ligy. Okresní liga v požárním sportu měla 11 kol, takže 16 těch, kteří v těch 11 kolech získali nejvíc bodů, jsou dneska účastníky této soutěže. Soutěžní týmy v Kobeřicích se skládaly z 8 lidí. Ti se poté utkali ve dvou disciplínách, a to běh s překážkami a požární útok. Na vítěze čekal putovní pohár a první 4 byli oceněni i finančními odměnami. A kdo se tedy umístil na prvních příčkách? Z bronzového místa se radovali Kravaře, stříbro získali Hněvošice a putovní pohár si jako vítěz celé soutěže odvezl hasičský záchranný sbor Opava. Z Kobeřic Markéta Jeníková.